Národním veletrhu spotřebního zboží v Brně byl ve znamení zlatých medailí. Toto ocenění získalo 45 výrobků, z toho 32 našich. Ještě než si některé z nich ukážeme, připomeňme si, že podmínkou pro udělení zlaté medaile je i sériová výroba, a to nejpozději do roka. Takže u těchto by se nemělo stát, že je na veletrhu vidíme poprvé a naposledy. Zvýrazněným oborem byl nábytek. Tady se už začínáme přizpůsobovat požadavkům spotřebitelů na možnost různých sestav z jednoho typu podle velikosti i tvaru místností. Skladebný zařizovací systém Adam a Eva z UP Bučovice snad už bude plně vyhovovat, stejně jako kuchyňský skladebný soubor Domina z Výzkumného a vývojového ústavu nábytkářského v Brně. Už v jejich názvech je obsažena variabilita, a to společně s užitností a hezkým vzhledem byl i důvod pro udělení medaile. O botech jsme už v aktualitách hovořili, a tak jen telegraficky. Tentokrát u poroty zvítězila pánská obuv. Zimní a pro volný čas ze Svitu, no a pro rekreační sporty z Partizánského. Rozmach sportovní módy jsme tedy zachytili. Otázkou ovšem zůstává, zda sériová výroba znamená i uspokojení požadavků trhu. Právě množství těchto výrobků bývá skutečným problémem. Tak tomu bude i u přenosného barevného televizoru Minicolor, který získal zlatou jistě právem. Veliký zájem návštěvníků dává však tušit, že první 2000 kusů asi stačit nebudou.